Tak, dobrý den, přátelé střechaři, majitelé bytů, nemovitostí, předsedové SVJ hlavně. Dneska jsme zavítali do jihu Čech, Český Budějovice. Moudrý předseda si nás pozval s kolegou, aby jsme tady prohlídli tu jejich střechu. Krásný, jižní Čechy. Počasí nám moc nepřeje, teda od rána, to je pravda, ale hele, tak jsme se do toho pomalinku tady dali teda, no. Nejdřív děláme jehlovou zkoušku teda. A za chvilku budeme na impedanci, podíváme si, jestli tam nějaká vlhkost vevnitř nebo ne. Střecha taková, no, takový slabší průměr, řeknu. Zatím teda jenom, zatím, to ještě nejsme u konce, jo. To teda začínáme. A tyky jsou všechny v protispádu. Nebo v nízkém spádu malým, tyhle plechové střechy na těch lodích, to je to samý, jo. Tady stojí voda prostě okolo puklíků, taky nic moc teda, jo. Nějaký jištění bezpečnostní tady není, ale tyhle konzoly bychom se mohli uvázat tady. A tady mají takovouhle hezkou rampu, která nám svažuje teda směrem z kopce hezky po sklonu a tady nám teče voda prostě po fasádě, což asi není úplně ideální teda, no. Mě chlapi říkali, že za to nějakou desátku dostávají, ale za tu bídu, co dostávají, by to mělo tady být trošku vlati tady asi, jako pro od toho pronajímatele tady, jo, takhle to asi není možné, aby nám tekla voda do fasády tady, kde to pak destruuje celý, což není dobře. Tady to můžete z dolu, tady jsou dodatační lišty, starý popraskan tmely, to už tady nikdo nedělal, asi ani nepamatuje tohleto, nějakou obnovu, a nejsou tady dodatační lišty, jo, vůbec žádný, nikde teda, přátelé, zase opět. Kužely, vlnovce, navařen prostě tak, jak jsou, není to provařen vůbec. Hele, všude se válíš šrouby a matky od hromosvodu, i na té strojovně, to je to samý. Folie nedokotvená ve vzduchu. A je tady taková jedna záhadná vpust teda, na co si potom podíváme na zuby teda. Odvětrání to samý, jo, nějakým stylem tady nedokončen tyhle litin kolena, ty trubky nic moc. Tmel zase teda starý, vypraskaný a tak dále, jo, takže to jsou takový defekty furt dokola, řeknu tohle, to sledujeme každý den. Všude to sledujeme furt tohle. Popraskaný starý tmely, nikde žádný dilatace. Tohle je úplně teda síla, jako. Výstup ze strojovny v protispádu, ještě takovýhle bušty, tady folie neprovařen vůbec ve vzduchu úplně. No, nevím, nic moc teda. Starý tmely. Tady už to volá úplně, tady to volá úplně po záchraně, hele, tohleto, jako, tahle střecha volá po záchraně zase teda, no, dobře. Tak jdem dál. Hele, teď jsme si vyzkoušeli impedanci teda, jo, takže se podíváme, jak to dopadlo. Kolik tady máme, dvojku? Dvojku. Takže jsme tak v 8 cm zhruba, trojku. Ne, to si vypnu. Tak, teď je trojka. To je docela dost, zkus popojet kousek, to je docela dost teda, ne? To je hodně, ne dost, ale to je hodně, jo. Podle mě řáku je to fakt hodně docela. Hele, když do toho neteče tady celou dobu podle výpovědi předsedy, nebo ne, do toho neteče, podle mě ta gůle má na svědomí spoustu nepěkností tady, jakoby, jo. Rozlejzá se nám to pod tím pláštěm, protože do té střechy neteče, nebo neteče. Nějaký defekty malý tady jsou, to znamená, že někudy může někde jenom slzet malinko přitejkat a nikdo si to ani nevšimne, protože té vody je tak málo a parotěs může být dobrý, jo. No to je strašný tohle. Jo, parotěs může být dobrý, takže tam se nic neděje, to nikdo nezjistí. No, jasný. A zkus dát schválně jedničku třeba jenom. To je v pohodě, vy? To je v pohodě. Na jedničku v pohodě. Jasný. A v tomhle samém, když dáme dvojku, tak tady, no, ty, to je docela dost na dvojku, jo. To je v 8 cm. To je dobrý. To uděláme. To je ve dvojce. To je strašný tohle, no. Když dáš trojku, tak úplně, no. To je šílen. Ty tohle nebylo minulé, ani se smohli v tom slaném, tam byly fleky, jenom nějaký fleky, ale tady to je prostě všude, kam jedeš, jo. Není dobrý tohle. To není dobrý, ono taky, co si budem povídat, jo. Tady já, když se bám na tyhle ty kolena, jak je to tady, podívej se, jak to vypadá třeba, jo. To je prostě strašný tohle, jo. To není možný tohle. Takhle to tady jaký vypadá, jako, jo. To je šílen.
Pravidelná údržba střech, ale jo, si řekneme. Poslouchejte dobře, co říkám. Jak by neměla vypadat, jak by neměla vypadat pravidelná údržba střech. Takhle ne teda, prosím vás. To není možné tohle, jo. Hele, a tady máme asi už zdroj, kterým nám sem se dostává voda, no. Tak tohle je přesně ono, jo. Rádoby vpust, která není vpust, samozřejmě. Všechno dám tady pod tu folii, ty smrady z toho kanálu, co letí nahoru, není tady udělaná sanace. Tohle tady vůbec nemá co dělat, ten rukáv, jo. Absolutní nesmysl tohle to, jo. To je šílen, no to je ono. To je přesně ono tohle. To je zdroj největšího problému veškeré vlhkosti ve střeše. Tak, jdeme se koukat do toho potrubí teda, jo? Jdeme se na to podívat, jak to bude vypadat, tak můžeme začít, jdeme na to. Hele, tady nám někdo po té střeše něco táhnul, nějaký plechy nebo co, nevím, protože je to takový zdrápan tady, ta střecha celá. Takový je to celý zdrápan tady, což se nám vůbec nelíbí, jako. A dokonce jsme našli tady u těch zdrápanců, že to je prostě prořízlý tady, jo, tady je stará prořízlotina nějaká. Hele. No, takhle to tady vypadá. No nic, teď uděláme dýmovou zkoušku, teda bychom viděli, co tady kde ještě navíc, jakoby, ať jsme v obraze a budeme vidět, no, budeme vidět. Takže za chvilku uvidíme. No. Nafukuje se nám to hezky, pěkně, to je dobře. To je pární mašina. Defekt v komínku tady, jo. Z toho by se nám správně nesmělo kouřit vůbec teda, přátelé. To je nějaká zrada tady ve vnitř, ale. To kouříme na druhé straně teda. To se není pravda to. Máme další, jo. Další. A nejsou děsný prostě, jo. Nejsou děsný. To není nemožný, jo. No. Jasný. On je dálence jako hluboko je strčený dolů. Takže jsme zavolali ty hasiče, to jsme mohli bývali. To je dobře. Tak, hele, co říct závěrem tady z toho teda? Předseda tady má nějaký věci k zamyšlení samozřejmě, teda no. Což je dobrý, já to napíšu do té zprávy všechno podrobně, co se s tím má udělat, aby věděli, co s tím. Jsou tady takhle kusy asfaltu na té folii, to samozřejmě nedělá dobře nikdy, jo. Ropný produkt nesmí přijít prostě k měkčenému PVC. To nejde jako vůbec, jo. V podstatě věci vůbec tohle dělat. Takže něco jsme tu našli, je tady hodně teda zabudovan vlhkosti vevnitř, zabudovan. Ona tam nalejzá nám z té spusti, která není utěsněná, samozřejmě tady takových defektů je spousty, ale nejsou nějak závažný extra teda, no. Takže tak. Zavaříme tam díry po sobě teďko a tím bude inspekční den dneska u konce tady za nás, hele. Takže ještě jednou bych chtěl zpátky poděkovat předsedovi teda, že vůbec jakoby ho to oslovilo, ta naše práce a myslím si, že mu to něco dá, takže se mějte hezky a příště se uvidíme zase někde. Loučíme se z jižních Čech, ale z Českých Budějovic, takže
jezdíme všude pořád a furt, tak nám je to úplně jedno, kam pojedeme. Jestli pojedeme do Ostravy nebo do Karviny, máme to buř. Hele, mějte se hezky, ať se daří a někdy příště se, tak čau. Nevím, kolega zavaří technik záplatu, aby to měli takhle, aby byli spokojení, aby jsme taky pro ně něco tady hezky udělali. Tak tuhle tu trhlotinu jim tady zavaříme, tu nejhorší. No.